Tak, pekný večer všetkým, buďte požehnaný a nech toto vysílání je na osoch vám, aj mě, aj hlavně Božemu Královstvu. Poprosím, abychom se modlili, vy se můžete modlit u svojich obrazovek. Haleluja. Svetý Bože Všemohoucí, tobe čest, sláva, tobe veleba. Děkujeme ti za jméno Ježíš, děkujeme ti za vykupeně za spaseně, děkujeme ti za to, že Boží slovo je pravda, děkujeme za to, že stále je pravda, že člověk může být vykoupený, může být zachráněný, tak tě prosím, aby si nám otvoril oči, srdce, aby si hovoril i k tým, kteří pozerají, tak, aby každý obrátil své srdce k Pánovi, urobil pokání z modlárstva, smilstva, krádeží a podobných věcí, ale aby se se obrátil, dal se pokrstit, prijel světého ducha a sloužil pánovi. V jméně Ježíš. Amen. Amen. Takže prosím vás, využiju vysílání k tomu, aby se oznámil nějaký program, hlavně teda prebánskou bystricu. Jsme radí, že věci se posouvají, že se rozvolňuje a jsme rádi, že sa můžeme setknout, i když jsou tam nějaké obmezenia, Na to se nepozerajte, přicházajte s otvoreným srdcem. Například v neděli jsme ozaj už mali také také vyliati svatého ducha. Díky bohu, i když tam byly tě na to nepozerajte, nepozerajte na růžky na, na dezinfekciu a podobné věci. Nedajíme se rozptilovat, ale buďme upřímně na Bože královstvo. Takže program. Pondělok budu modlitby, které budeme oznamovat. Na budoucí týden by mali být pre celou církev, teda pre BB. V středu je štandardná bohoslužba. Vďaka tomu, že máme celkem velkorysé priestory, a budeme mít ještě velkorysější, takže tam může, může tyto priestory pojmu účast na středu, ale nedělu musíme rozdělit. Takže neděla bude rozdělená na zhromaždění o 9. o 11.30, Mezi tím bude krátká pauza, asi oko po 11. hodině 11.15. 11 a potom o 14.30 pokračuje mládež. Takže velkou lásku vás vítáme na těchto zhromažděních. Přijďte a všechno je v pořádku. Dobré, teraz urobím nějaké propagace, jdeme na akcie 10. Budou tři. Prvá akcia je akcia pomazání od radního Brauna. Mám rád radního, je to skvělý chlapík a je kvalifikovaný na to, aby písal o pomazání. Takže čítajte a nenechte se prosím vás odradit tými vecmi, které prebehly v médiách a i v našich o jeho osobe, lebo v skutečnosti to bylo jináč. Všetky obvinění byly zrušené, ale o tom už ne, ne, nenapíše nikdo. A šerif, který zavřel jeho zhromaždění, ho potom aj otváral a možno, že se je obrátil. Dobře. Druhá, uh, druhá akcia 10 je Kenneth Hagen, uzdravující pokorem. Prečo? Lebo, lebo o to byl velký zájem a tak, jak to čítám každý den, tak si uvědomuji, jak ta kniha je dobrá. Prosím vás, je neuvěřitelné, co všetko v oblasti věry my víme alebo nevíme. Kde ještě robíme chyby? Proč některé věci se nedarí a musíme se to stále učit. Takže i on je kvalifikovaný na to, aby písal také knihy o uzdravení, lebo celý život sloužil uzdravením. A sám byl uzdravený z několik vážných chorob. Akcia třetí. Vaša duchovná autorita. Ak si teraz nerozhodneš tuto knihu koupit, tak já si myslím, že se to rozhodneš na konci, lebo idem hovořit o autoritě. A já vás velice pěkně prosím, nemyslíte si, že autorita je záležitost jedného, z x vyučovaní, já nevím, 50 kázní, nedělních je za rok, a nemyslíte si, že autorita je iba jedno kázání. Pochopení autority změní tvůj život k dobrému, ale k horšímu, jak to nepochopíš. Takže porozumění autoritě a aplikování je životní styl a není to iba nějaká nějaká doplňková záležitost, jako například je, že je porozumení rýšám, které byly minule, lidi to zaujímá, ale ak popleteš rýša a nebudeš vědět o, o, o těch zvěraťoch vela, tak sice bude to škoda, ale nebude to taká škoda, jako keď nebudeš vědět, co to je autorita v Kristu. Takže to je jedna věc, Druhá věc je, čiže hovorím, že, že budu čtyři knížky, z kterých dvě dve si můžete vybrat. Jedna je vaša duchovná autorita. Druhá je strachonomia Billy Moora, lebo stále je o to celkom, celkom, slušný zájem. Takže aj to dáváme do ponuky. Potom pre tých, ktorí chcete mať obraz o posledních dobách, opakujem, je dobré o nich mít obraz, ale daleko lepší je zjavení o tom, kdo jsi v Kristu, čo ti patří a čo můžeš. Tomu to by mali rozumět teda minimálně služobníci a nie je možné porozumět posledním časom bez knihy Daniela. Toto je výklad doktora Jongičo a myslím si, že je, že je zrozumitelný, jednoduchý, každému odporučám. A potom je to další kniha nová, a to je Azus a Street, ne nová, že by byla vytlačená, ale je nová v ponuke. Hej? Takže že toto je počátek letničného hnutia, alebo ak chcete toho, toho, pozdného dažďa, lebo tam začalo vylití světého ducha, velice rýchlo se rozšířilo a rozšířuje po celém světě. A vďaka Bohu my jsme pokračováním týchto tohoto vyliatia a těchto skutků, lebo tu se dělaly úžasné zázraky, úžasné skutky. Každý charizmatický člověk by si to mal prečítať a každý necharizmatický člověk by si to mal prečítat, aby věděl, že má být charizmatik. Takže tři akcie, přátelé. Hej. K tomu jedna famozná skupina, euh, jedna famozná skupina Olivy, Olivy, velice krásné pesničky, Mám rád těchto lidí. Krásný hrají. No, já se vás chci spýtať, či, či vás žehnají těto vysílání. Předpokládám, že ano, lebo máme celkem slušnou sledovanost, i keď koruna korona se zvolňuje zahrádky jsou ťažká konkurence, a je ťažká konkurence, ale sledovanost je stále dobrá. Takže moje otázka je, či vás žehnají, to programy a ak ano, tak já úplně smelo povím, požehnajte i vy nás, lebo toto vysílání něco stojí. Možná to větě, možná ne, ale, ale aparatura, aby to za něco stálo kamery, je mimoriadně drahá záležitost a chceme upgradeovat. Chceme koupit další, lepší kameru. Takže máte tam účet a... Ne je dobré iba brať, ale je dobré, uh, dobré aj prejavit nějakou zpětnou vězbu. Takže děkuji za vaši podpo podporu, za vaše dary a nech vás boh požená. Dobrý večer. Můžete mi prosím vysvětlit zjevení Jána 12.4? Jeho chost změtl třetinu nebeských hvězd a vrhol ich na zem a drak se postavil před ženu, která měla rodit, aby zrtla její dítě. Len čo porodí. Co jsou to tě hvězdy? Čili první otázka je, co jsou to tě hvězdy? A potom bojoval Drak s jeho andělmi, ale neobstáli a už, už nebylo pro nich místo v nebi. Aký anděli. Dobré. co to je za anělo? Dobré. takže na první otázku, co jsou to hvězdy? V biblické symboliky hvězdy jsou nie ľudia, Hej? Hvězdy jsou duchovné bytosti. Dokonce nejsou to ani démoni, ale jsou to aněle. Hej? S tím, že anělský svět je rozdělený na dobrý a na zlý. A jedna zaujímavá věc, keď jsme minule hovorili o ríšách, tak nevím, či jste si toho všimli, ale jedna z těch říší, kterou jsem právě dost vyzdvihl minule, Grécko, tak tam je napísané, že zakladatel této říše, Alexander Makedonský, který žil poměrně krátký život, mal neuveritelný úspěch za krátký čas. Prosím vás, to není je možné být bez podpory, bez akejsi podpory. Nej? A plně napísané, že se dotkl hvězd. To znamená, podle mojho názoru, že Aleksandr Makaronský e, robil věci se silnou podporou okultismu. E, e, možná většího než ty ostatní a proto mal i větší úspěch. Takže, takže keď hovoríme o hvězdách, tak je to, jsou to, sú to aněli. A další otázka, jaký aněly? No tak aněly padlí, hej. Keď je padlý aněl stále ostává anělom, tak jak padlý člověk stále ostává člověkom, i když už nevyzerá jako člověk a dejme tomu je nádoba na démonov, ale stále je to člověk, který je člověkem z titulu způsobu svého stvorenia. Čiže aněli byli stvoreni určitým způsobem, člověk určitým způsobem a e, e, proto jsou aněli i potom, když padnou, hej? Potom ještě upozornění na jednu věc. Prosím vás, ta 12. kapitola je důležitá z toho hlediska, lebo otázka je, kdo to je ta žena. Ta žena je Izrael. Hej? Toto korešponduje, 12. kapitola e, zjavenia korešponduje s 24. kapitolou Matúša, kterou jsme nedávno preberali a já jsem vám vlávil, že v tom Matušovi je o verše 15 do 35 taky výsek, který se stěhuje aj k tomuto období, lebo část, část, Izraela, část Izraela se skryje na půšť a bude tam třeba pol roka někde v těch Mohábských horách, Bůh se tam o, ně o bude starat. Hej. Takže ale to bude úplně v té poslední fázi, ľudských dějin. Takže toto je, toto je celkom zajímavé. Doufám, že jsem odpověděl. Šalom, mám následnou otázku. Co se stane s obyvatelstvem, které zůstane na zemi po vytrhnutí církvy? Zaujímá má najmä, ako se bude realizovat jejich další duchovné vedení, či, či, rozvoj, keďže všetci praví veriaci tu už nebudou no, já vám, já vám povím asi, to, asi toto. záleží na, tom, ako chápeme, ako jsme, ako, jsme, ako chápeme Boha. Já, já chápem Boha, že Boh je dobrý. Hej? Lebo existují výklady, že keď bude vytrhnutá církev, už nebude na zem nic dobrého. Hej? Prosím vás, to jsou podle mého názoru názory lidí, kteří nemají rádi lidi, tak to povím. Dokonce se hovorí o tom, že bude vzatý svatý duch. Já, podle mého názoru, bude, vzatá, bude vzatý ten, kdo zdržuje, to je 2. Tesalonický 2, a to je církev. Hej. Ale prosím vás, ako chcete zobrat svatého ducha z so zeme, to mi není jasné, lebo svatý duch Boží se vznášel už aj nad prehlbinou. To prostě tu může být. A to znamená, že že bude možné ještě nějakým způsobem aj zvestovat evangelium a bude možné se obrátit. Samozřejmě to bude hlavní fokus na Izrael. A my to můžeme vidět tak, že Boh skutečně zbudí kazatelů z s židou a vela se jich obrátí. Jako není žádný důvod myslet si, že ne. No a keď se obrátí, keď se obrátí, keď ti bude možné obrátěně, tak bude možné například náprava života těch lidí, kteří ostanou, nebudou vytrhnutí, ale nebudeme popírat, že tyto roby budou těžké. Tam už nastupí, nastupí šelma, tam už nastupuje antikrist, nastupuje tam znamení šelmy a tak dále. A tyto časy budou, budou nesnadné, tuším, je to ten správný výraz, ale. Podle mého názoru e, bude ještě Boh pracovat. proč. Lebo Boh prostě má rád lidi. Ano, toto období už bude období súdu. Bude, bude dopadat jedna rana za druhou na zem. Hej? Ale prečo bychom si mohli myslet, že už nebude možné e, se napravit. Když někdo bude vidět, že jeho blízky byly byli vytrnutý, tak za nesnadných podmínek, ale môže, může zachovat nějakou svou zbožnost a napravit se z toho, proč byl diskvalifikovaný z vytrnutí a opakujem hlavně teda se bude jednat, fokus boží bude obrátený na Izrael. Takže toto je můj názor. Potom je to nějaká dlouhá otázka. Dlouhá otázka, poprosím vás, krpičte mi nějaké kratší otázky, teda Píšte mi otázky, nechci vás urazit, ale je to dost dlouhá. V podstatě e, e, sestra se ptá nebo popisuje, že chodí do sboru, kde káže, kde káže skoro každý. Hej. Je tam vela hostí a káže skoro každý. E, pastor káže málo. Čo já si o tom myslím? Hej? Tak e, podívejte se za prvé, a chodíte do toho zboru, hej, tak přijměte tě způsoby, které tam jsou, s tím se nedá nic dělat. se postavila proti tomu, tak jste rebelka, co je horší, jako to, že ten zbor nefunguje úplně ideálně, jako by malý. Uh, a k tak si najdete prostě zbor, kde podle vášho názoru teda to bude, uh, bude fungovat lepší. Hej. To je jedna, jedna stránka vici. Druhá stránka věcí je, že skutečně my zastáváme názor, že, že je možné, aby kázal skoro každý, anebo úplně každý. Hej. Lebo na to uh, uh, hovorit slovo je obrovská zodpovědnost, lebo Biblia hovorí, nechtějte být každý, nechcejte být každý učitel, lebo budete přísnější suděni tak, tak myslím si, že to nejde, lebo keď někdo prezentuje nějaký názor, tak ovplyvňuje lidi. A čo ak ten názor je zlý? Čo ak život toho člověka nemá povolání k tomu, aby vyučoval? Čo ak život toho člověka není v poriadku? Takže, takže v naší církvi e, jsme toho názoru, že kázat nemůže každý. Jiné ne je povedat svědectvo, alebo nějaké pozbuděně, alebo něco so zo žalmu, hej, nějakou myšlenku, ale kázat a ovplyvňovat lidí by mali ľudia, kteří jsou na to povolaní. Potom píšete, že, tu, že tam je poměrně veľa, veľa, hostí, hej. Může to být, a my máme vela hostí, nemáme až tak zase vela, ale máme možná raz měsíc, máme určitě hosta, ale ten host musí být rovnakého ducha. Hej. My nemůžeme, nemůžeme se zhodnout možná úplně na všech teologických otázkách a doktrinách, lebo ani není čas na to, aby jsme jich prebrali. Například zjevení, které, které jsme zmiňovali, ale věme to, že ten člověk je to istého ducha, toho istého srdca a vtedy po jednej, dvoch návštěvách jako posudíme, že tento člověk pozná pána, jde v té línii, alebo v tých intenciách, čo jde aj náš zbor. A potom ho můžeme opakovaně pozývat, lebo víme, že nedojde k, žádnej, k žádnému problému. Problém je, když vyučuje viac lidí, tak víte, jako raz je to tímto směrem, potom je to tímto směrem. Vedená církev, co není dobré, církev musí mať pokojné vedení. Vede... Pokojné vedení a struktura je úplně nevyhnutná proto, aby církev rástla, aby se lidem darilo, aby se nehádali a aby ďábel nebyl drzý. No a moje posledná myšlenka, jak tam jste spokojná, já vám ponukám život na Slovensku, špeciálně vhodná je Banská Vystrice. Je tu pěkně, je tu teplo, čerstvý vzduch, takže keby jste tam nenašla zbor, tak nech se páči. Tak přátelé, pojďme na vyučování. Na vyučování. E, já se chcem věnovat otázce autority, s tím, že, jako jsem už povedal, není to prostě, že já vám teď dačo povím a ty budeš mít autoritu. Já vám teď dačo povím a vaše pochopení autority se zvětší, ale potom treba v tom jednat, konat, treba napredovat, treba se dělej vyučovat. Takže začneme prostě vás na pochopení celé věci, začneme prípadom nebo textom poměrně vysejícím, a to je Lukáš 8. kapitola. A je to známý příběh, jako pán, ako pán utišil more. Hej? A nebo ještě lepší, je to příběh, jako učeníci zbudili pána. A potom vám povím, co tam vidím. Hej? A stalo se v který si den, že vošel do lodě i jeho učeníci a povedal, přejdeme na druhou stranu jezera a odplavili se. A keď se plavili, usnul. A spustil se burný větor na jezero, a loď se naplněla a boli v nebezpečenství. A prístupiac zobudili ho a hovorili, pane, hynieme. A on, prebudiac se, pohrozil vetru a vlnám, upokojili se a nastalo ticho. A povedali, kde je vaša věra? Takže prosím vás, opatrně. Uh, můžeme povedat, že situace o e, koroně, nevím, nechci používat té slova pandemie, prostě ta situace ohledom e, e, koronavíru prinesla burku. Teraz vynechám to, či oprávněnu, či to bylo prehnané, bylo to podceněné a tak dále a tak dále. Ono se to ještě ukáže, některé věci. Takže, takže vyvolalo to bůrku. A já jsem si všiml, že někteří kazatelia kázali v tom zmysle, že pojďme volat na pána, lebo je bůrka. A skutečně potom aj, aj kázně s tím, že keď je bůrka, tak třeba uh, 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 použili tento verš, na to, aby se věc napravila. Po, pojďme pomalu. Já nechcem tím povedat, že nemáme volat na pána. Hej. Naše církev, podle mého názoru, se modlí vela. My se modlíme vela. Máme skoro každý den nějakou modlitevnou skupinu a ty modlitby nejsou 10 minut, tak, jak jsme zvyknutí z jiných společenství, ale tě modlitby jsou hodinu. Takže modlíme se Vela, volám na Pána Vela, ale prosím vás, tento příběh nás učí něco jiného. Čiže je burka, učeníci jsou v loďce, čiže ty jsi obrátěný, pán je na palubě, už si v loďce a teraz nastává burka. Hej? Loďka věte, že, že je záchrana, že to je archa, že to je církev, čiže už si zachráněný a pán je s tebou. A teraz za burka. Nejhorší e, e, postoj je, že někteří e, přestanou čokoliv řešit, a povedia, do pánových rúk se o, odozdávám, nech se stane boží vola. Toto učeníci ale neurobili, lebo len už byli trochu vyučení. Hej. E, čo tím chcem povedat, že to, že to e, v tom... Odovzdání, prosím vás, otázka odovzdání je na městě iba někdy. Například Ježíš povedal, do tvojich růk odezdávám svého ducha, lebo už nič nemal vykonat Povedal dokonané je. Čiže už nebyla žádná práce, pred ním už ne, nebylo žádné vyučování, žádná věra, žádné uzdravování, všechno už vykonal. A potom povedal: o, dozdávám se. Čiže odozdaní, a odozdaní má svoje miesto, ale prosím vás, nie, keď je burka. Hej. Keď je burka a pověš. E, odovzdávám se a přestaneš čokoliv robit, pravděpodobně tou situáciou prejdeš zle. Ale toto je bežné náboženské myslení. Hej? Trochu lepší je to, co čo, čo jsem spomínal, a sice je búrka, pojďme zobudit pána. Hej? A teraz je moje otázka, či to je správné. Lebo je to úplně bežná reakce, povím pravdu. Hej? Prostě něco sa děje, tak voláme na pána, ale já chcem, chcem se vyjádřit i k tomu předcházejícému postoji, že odezdávám se, vás, v tom není vůbec žádná věra. A který čítáte Bibliu, tak stále platí, že bez věry není možné lubice se Bohu. Věra je ta hlavná sila, která s náma hýbe, která nás robí jinýma od neveriacích. Která robí rozdíl mezi křesťanem a křesťanem, lebo někdo chodí věrou a někdo nechodí věrou. Méně se podmínky zmluvy, ale ta síla věry ostává ta i stá od raja. Věra už nebude třeba, keď všetko uvidíme keď uvidíme pána, tak nebudeme muset veriť o věcech neviditelných, nebudeme muset veriť to e, e, některé věci, lebo už uvidíme pána, ale teraz je třeba věra. A keď někdo pově, že odozdávám se, víte, to je obrovské albistické. Obrovské. Například pomodlíš se za někoho, to je lahké. On je chorý a ty se pomodlíš a pověš, nech se stane Božia vola. Ale tam, tam ty si nedonesel vůbec žádnou věru. Absolutně. Dokonce by jsem povedal, že, že celé si to celé si to e, zdegradoval, lebo vyjadruješ, že neje možné poznat Boží volu. Učeníci poznali Boží volu, větě podle čeho, lebo pán povedal, prejdíme na druhou stranu. Čiže jejich vola, teda pardon, Boží vola pro jejich život byla dostat se z jedné strany na druhou stranu. Pán si lahol a usnul. Dobře, teraz, teraz je ten lepší postoj, že že e, pojďme a pojďme zobudit pána. Pojďme kričet na pána. Budeme volat na pána, větěž, všemohucí a tak dále. A skutečně ho zobudili. A teraz, já hovorím do takové biblie, nenahňovejte se na mě. E, a je to pro tebe no, nové, tak to zkus přehodnotit svůj postoj lebo keby bylo správné, že ho zobudili, tak by jim povedal, konečně, konečně chlapci, že jste vás zobudili, zkoušel jsem vás, teraz přišel ten právný čas, pochopili jste to, že iba já můžu něco urobiť. No ale tak to nebylo, přátelé. Pán Ježíš je nepochválil. Pán Ježíš ich nepochválil a povedal, kde je vaša věra? Kde je vaša věra? A to je obrovská otázka. Lebo, doufám, že to pochopíte, co teď povím. To, to hnutí, které spolehá iba na to, že se modlíme, nemusí mít výsledky. Nikde není napísané, že pre množstvo modliděb nás boh, boh vyslyší. Pre množstvo kriku. Například za někoho se modlí já nevím, milion a milion lidí a i tak to nemá efekt. To znamená, že asi něco není v pořádku. Čiže já vůbec nesom proti tomu, aby jsme se modlili, znovu povím, podle mého názoru, my jsme církev, která se modlí vela, a k ně najvěc. A Přece se může stát, že Boh chce, aby jsme urobili něco jiné. Lebo keď někdo například, jeho, jeho život je založený na to, že páně urob to, že stále volá páně urob to. Jasně, že Boh to v, konečné, v konečném důsledku musí urobit, on to urobí, my to nejsme schopní. Páně uzdravo, páně uzdravo, páně uzdravo, tak se může stát, to, co se stalo učeníkom, a sice nedbáš na nás. Učeníci obvinili pána, že, že se o ně nestará. On prostě si lahola spí. Je búrka a učení zde povedali, no, tak pán si spí a my jiněme. Takže pozor, může se stát, a velice často jsem to počul, někdo volal na pána, volal na pána a potom povedal, Páně, proč nepočuješ? Páně, nedbáš. Nedbáš na nás. To je velká, větě, to je velká drzost či Bohu. Boh dbá na nás. Tečka. Ako na nás dbá? Velmi. Jsme z rejniceho oka. Ako na nás dba Každý den 24 hodin 7 dní v Tíždny. To znamená, ak se něco neděje, tak možná pán chtěl, aby my jsme něco změnili. Tak, jak chtěl, aby učeníci se správali trochu jinak. To znamená, snažím se vysvětlit to, že Bůh chce, aby jsme některé věci urobili my. Víte, a teraz, teraz nás někdo může obvinit z toho, že že povyšujeme sami sebe nad, Bohou, ale prosím vás, toto je biblické vyučování. Boh chce, aby některé věci jsme urobili my. Lebo on to urobil, on to vydobil, on za to zaplatil a my máme bolo čo robiť. Je to, je jasné. Ale keď nemáme žádnou věru a iba prosíme, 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 tak to nemusí mít výsledok. lebo Ježíš hovorí, že ne pro našu mnoho mluvu, boh nás vyslyší, ale pre věru. Čiže ne pre modlitbu nás vyslyší, ale pre věru. Dobře, čiže chci povedat jednu věc, že, že Pán Ježíš Kristus nám nás volačím požehnal, volá, urobil a nám to odozdal a my to máme používat. Takže ne iba on, a on to samozřejmě nakonec urobí, ale něco musíme urobit a i my. Nebraňte se tomu, lebo teraz, teraz můžeš může být z toho rozrušený, že celý život si chápal svojim, svoje modlitby tak, jako jsem povedal, ale připusti si nebo přiznej si, že velakrát si, si si povedal, že proč, pane, nepočuješ? Velakrát počujem od bratů, bol by to nějaký velký problém požehnat ma. Byl by to nějaký velký problém, kdyby ta bolest kolena zmizla. Víte, to je nějaká malá kostička a pán to vě, stvoril vesmír. A teraz je to problém, aby to, aby to uh, se uzdravilo. Tak problém to není, ale problém někde pravděpodobně bude na naší straně. Dobře. Dobře, prosím vás, teraz pojďme k tomu, co my, co je, aká je práca na nás, aký děl je na nás a hlavně, ako to lepší uchopit. Takže pojďme k otázce autority. Za prvé, co je autorita? Autorita je spojená se silou a mocí. Hej. Autorita přímo neznamená, že moc, ale přístup k moci. Hej. Nedávno jsem hovoril o tom, že Ježíš Kristus má veškerou moc, že Boh je, že má všetku moc na nebe a i na zemi. Hej? No a autorita nebo právomoc znamená, že můžeš tuto moc používat, můžeš s ní disponovat. Je to, jako keď často se používá ten obraz e, e, žandára, keď se, se dáš k, armádě anebo, nebo k policii, Dostaneš uniformu a ta uniforma ti uh, umožňuje uh, uh, vykonávat určité pravomoci, lebo za tebou je síla ozbrojených složek. Dobře? Čiže dáš si uniformu a uh, uh, pracuješ v autoritě, pracuješ v zastupení štátu. A toto vůbec ne nemá nic společného s náladou, lebo žandár zastaví auto s dobrou náladou, a se zlou, dokonce s tou zlou, zastaví ještě prísnější. Čiže toto je otázka teologie a postavenia. postavenia. Čiže e, e, já ja tvrdím a Biblia tvrdí, že Boh nám dal určitou autoritu. Preto stále se stále, e, odvalávat na to, že já ja nemusím robit nič, ale přece Boh je mocný. Sklady jsou plné všetkého, boh je mocný, může to urobiť. Není úplně správné, lebo boh nám dal právo a moc, aby jsme něco urobili my. Teraz se pojďme zamyslet nad, tým, nad legálnostou. Ako získáš tuto uniformu? Ako získáš plácačku na základě ktorej auto zastaví? Ako to získáš legálně? V... Jánovi 10. kapitole je právě o tom, že Ježíš legálně získal autoritu. A my já hovorím, že kdo nevchází dveřami do ovčinca, ale přichází inokaděl, je zloděj a zbojník. A ten, který vchází dveřami, je pastěr ovec. Tomu otvárá vrátný a ovce čují jeho hlas a svoje vlastné ovce volá podle mena a vyvodí jich. A keď vyžene všechny svoje vlastné, jde před nimi, jeho ovce idu za ním, protože znají jeho hlas. Dobré, teraz vám povím jednu věc, kdo je, proč je důležité pochopit, kdo je dvere, kdo je čo v, tom, v tomto příběhu, lebo hovorím o tom, ako legálně, Ježíš hovorí o tom, ako legálně získal autoritu. víme, že potom v další části Ježíš hovorí, já jsem dvere oviec. Ale Není dverami v tomto úvodě 10. kapitoly. Ježíš hovorí, kdo nepřišel dverami, je zloděj. Já ja som přišel dverami a vrátník mi otvárá. Ten, kdo má právo zamknout a otvorit, je nebeský otec. Ježíš přišel legálně dverami, Ako čo jsou těto dvere, že se narodil zo ženy na tuto zem. Vážně. Diabol ne. Diabol robil pokusy, věci, že robil ne, e, pokusy s, s nefilými a nikdy z toho nebyl člověk. E, byli z toho zrůdy, ale ani se nepodarí nikdy, aby e, se, e, nějaký člověk e, e, nebo nějaký obyvatel legální, který nemá svůj povod v mužovi a, a ženě. Hej. Takže, Ježíš absolutně legálně se stal člověkom, to znamená vošel dverami. Stal se pastěrom, čiže vošel do nášho světa, aby tu legálně voloče urobil. Potom žil za prvé dokonalý život, za druhé dokonale se podradil otcovi, tak jak Stotník hovorí, ty disponuješ mocou proto, lebo někdo silnější, kterého nevidíme, stojí za tebou, lebo se podřaduješ a preto se podřadují tebe choroby a tak dále. A potom vykonal dělo a potom obeď, hej, a potom se orovzdal. Pozrime se na to, co hovorí Efeským, ještě dokončím tu desátou kapitolu a potom Ježíš hovorí, že já jsem dverami ověc. Teraz dávajte pozor. Teraz se prejdeme od autority Krista, kterému je daná každá moc, hej. tak doj, dojdeme, je mu daná díky tomu, že vešel legálně, získal legálně. To znamená, on dostal oprávnění legálně. Není to jako, že někdo například ukradne uniformu a potom spáchá nějakou loupež ale legálně získal autoritu a teraz chce, aby my jsme legálně těž získali autoritu. Takže Ježíš přišel dverami a potom hovorí pre ovce. Já ja jsem dverami ovec. Co to znamená? Že ty z tohto priestoru, kde tvoje autorita byla slabá, lebo tu diabol tě ujarmoval, prejdeš do Krista, Akce, znovu zrodíš se, anebo lepšie povedané, teda znovu zrodíš se, čo znamená, že prejdeš do Krista, vojdeš na území, kde on je vládcem a pánom. A toto je legálné. Takže představ si, tvoje legální autorita pochází z toho, že jsi se narodil na zemi. Zaprvé. Za druhé, že si legálně se znovu zrodil, lebo si prešel cez dvere. Prvé dvere byly, keď si přišel na zem, se se narodil. Druhé dvere, keď si se dostal do Božého královstva. To znamená, že disponuješ tou autoritou, kterou má armáda toho, té krajiny, do které si vošel a to je Bože královstvo. Slava pánovi, ja, to je to jasné? Toto sú, toto je otázka faktů. Potom je důležité, aby si se podřadoval, tak jako chceš, aby, aby se ti podřadovali e, duchovia, tak, tak musíš žít v této autoritě. Proto například v 19. kapitole e, s je příběh, kde, j, kde e, synovi a Skevovi používali jméno Ježíš nelegálně, ukradli uniformy. Ukladli, ukradli e, odznaky šerifa, hej? Lebo nevošli legálně. Oni nenarukovali. Nevošli dverami. Takže ty jsi se narodil na zem, děka pánovi. Ježíš se cel člověkom, děka pánovi. A potom jsi se znovu zrodil, to znamená je s tebou Boh. E, s tebou je Boh a Boh s tebou volá, co urobil a Boh ti volá, co dal. Efeským prvá kapitola, se musí čítat v této téme nebo při této téme vždy. Takže hledáme, hledáme a tu čítáme Nejprve o Kristovi. Hej. Nad každém eh, Boh povyšil, kterou, způsobil eh, v Kristu kresat zo zmrtvých posadil po svojej pravici v ponebeských oblastiach nad každé panstvo, nad každou vrchnost, nad každé jméno a nad každé pánstvo, které se jmenuje nejen v tomto věku, ale i v budoucnu. Čiže Ježíš je absolutním pánem. A potom je zajímavé, a všetko podal pod jeho nohy a jeho dal za hlavu nado všetko církvi, která je jeho tělo plností toho, který se naplňuje všetko vo všetkom. Takže Pán jako hlava všechno podal pod nohy, to znamená, Bůh dal autoritu. Takže prosím, nás vrátíme se k učedníkům, kteří veslovali, a zkusme, velkou láskou vám radím, zkusme e, posunout trochu kormidlo nášho života e, modlitebního na to, že aby jsme stále iba neprosili Pane tyto urob, ale aby jsme něco, co už pán urobil a něco, co nám dal, aby jsme věděli s istotou věry užívat a používat. Keď toto pochopíš autoritu, tak ti, to pomůže v mnohých, mnohých oblastech. Když pochopíš, kdo si, co ti je darované, když pochopíš, že zaslubenia jsou ti dané, když pochopíš, čo ti patří, samozřejmě kvůli milosti, patří ti to v Kristu, Nie sám si to uzrupuješ, ale patří ti to v Kristu, tak úplně jiným způsobem se budeš Za prvé budeš věci odolávat, lebo budeš vědět, kdo jsi. Přijde útok, přijde búrka, budeš ďalej veslovat, budeš ďalej bojovat, lebo věš, že Pán je s tebou učeníci věděli, že přejdu na druhou stranu, alebo mali vědět, na to pozabudli. Hej? Takže budeš odolávat, budeš hoževnatější, budeš silnější člověk. Za druhé, budeš vědět, že si, keď jsi v Kristu, že čo ti všetko v Kristu patří. Budeš vědět, že Ježíš je vítězom a těbe dal, dal uh, toto vítězstvo. Budeš, budeš lepšie, lépe to znamená, že budeš lepší služit pánovi, urobíš víc. Děká Bohu. Takže já opakujem, pochopení autority nebo postavení v Kristu není, není záležitost jednoho vyučování. To je záležitost premeny mysle. Takže dejte pánovi šanci, orozdajte mu svoje postoje, lebo, vám, hro... lebo ak nepochopíš autoritu, tak skutečně uh, si v nebezpečenstve, že se z tebe stane zahorknutý křesťan, který bude hovorit, pán je, či nedbáš. Tolko jsme se modlili, aj jsme se postili, nedbáš. No pán dbá nad náma, ale my musíme něco změnit. Tak prosím, prosím tě, co je třeba urobit. Za prvé uh, je třeba správné vyučování. Proto odporučám Kniho, knihy o věre, knihy, které jasně hovorí o věre, z kterých je pochopitelné a uchopitelné, co máme robiť. Snažíme se také knihy e, e, vydávat. A znovu ti odporučám uzdravující pokrm. Tam je jedna myšlenka na každý den. To znamená 365 myšlenok, které pomohou pomůžu změnit tvůj mysl, jednoznačně se budeš mít lepší, jednoznačně budeš vědět lepší, kdo si tvoja věra bude silnější a tvoje autorita bude silnější. je správné vyučování. Kdo jsme v Kristu? Potom druhé důležité je přijat zjavení. Zjavení, pardon. Ne? Lebo jedna věc je, počet vyučovaně, lebo ľudia si myslí, keď už všetko vědí o věře, že mají věru, ale dobré víme, že tak není. E, keď budeme počuť autoritě, znovu a znovu ještě neznamená, že ju máme, lebo to je zjaveně. Ty sám, preto tě dneska prosím, bez to hlavně neodmietol toto posolstvo, ty sám chtěj toto zjavení. Modli se, nech ti Boh otvorí oči. Nech ti otvorí oči, aby, aby si věděl, kdo jsi v Kristu. Právým poznáním jeho aby ti otvoril oči, jaká je to nesmírná moc jeho síly, které působí v našich životech. Aby si mal zjevení, kdo si, že si děťa Boží. nejenom teoreticky, ale aby si to prostě věděl a žil, tak jak například princ Charles se necítí, že je, že je uh, uh, princ, lebo on je princ. On se nezamyšlá, či jsem dneska princ, dneska se ne, ne, necítím dobře, tak asi nejsem. E, to je stav a nechtě Boh dá zjeveně. E, další krok, podřadí se slovu, lebo bez podřadenosti není podřadeně. Někteří lidé by strašně chceli, aby, aby e, se jim všetko podřadovalo, Nelen satan, ale ještě i lidé. Všechno, prostě chcou vládnout, ale nechcou, aby někdo vládnul nad nima. Hej. Například nevedia vystát jakoukoliv autoritu v škole, na tréninku, v společnosti, nikdo jim nemůže nic povedat, ale oni sami chtějí uplatňovat autoritu. Myslím, že to nebude fungovat. Další bod, príjmy světého ducha. Príjmy světého ducha. Nebo v něm je výkonná moc, tam je síla svatého ducha. A potom se nauč aplikovat autoritu a začni s tím velmi rychle. To znamená, začni autoritě, jako jsem povedal, zpírat se zapraviť. Začni víceji verbálně vyjadřovat svoji autoritu. Nehovor, páně, hyněme, páně. Som chorý, som biedný, jsem ničemný, som na nič. To si všetko bol a to můžeš být by, i bez Boha. Ale ty jsi v Kristu, bol si hriešník, ale si ospravedlněný. Bol si niktož, ale teraz si dieťa Bože. A začni, uh, začni autoritu, začni vyhánět démonov, začni vyhánět choroby, začni zvezovat diabla, a vyháňaj každou moc nepřátela zo všetkého na účetu. Z manželstva, z financí. Zvezuj, vyháňaj, buď si jistý a keď si si jistý, volá se to věra a diabol musí poslechnout. To je všetko. Děkuji za pozornost. Majte se. Šalom, šalom.